Milí přátelé, přeji vám krásný den. Pojďme si spolu procvičit, jak se umocňují, je to druhá mocnina všecko, vidíte na druhou, jak se umocňují čísla, když jsou tam nějaké nuly na konci, anebo když jsou to čísla desetina. Jinak jsou tam jednoduché číslice, že jo, 4, 9, 5, 3, 6, 8, jak na to. Tak, buď můžeme násobit, protože umocňování je vlastně násobení. Buď můžeme násobit ta čísla mezi sebou, anebo si použijeme rychle nějaké takové pravidlo. No, kdybych násobil, tak to je vlastně jako 40 krát 40. No, takže kdybychom neuměli umocňovat, ale násobili bychom, no tak 40 krát 40, že to je 4 krát 4, je 16 a 1 nula, 2 nula a máme 1600. Jinak si to taky můžeme samozřejmě rovnou říct tak, že umocníme si čtyřku, to je 16. A když tady byla jedna nula, tak dvakrát tolik nul, zdvojnásobíme, budou dvě nuly. Použijeme to pravidlo hnedka u těch dalších dvou příkladů. Takže si řekneme 900 na druhou, nebudu si to říkat v hlavě 900x900, 900, ale řeknu si, umocním si devítku, 9 na druhou je 81, jsou tady dvě nuly, takže 2x2, dvojnásobek, 4 nuly přidám. Tak dám jednu takhle a 3 dám takhle. Tady mám 5000 na druhou, umocním si 5, což je 25. A mám tady 3 nuly, takže dohromady 2x tolik 6 nul. Takže to bude 25 milionů, když umocníme 5000 na druhou. No a u těch desetinných míst, nebo u těch desetinných čísel je trochu podobné pravidlo, protože 0,3 je vlastně žádná celá 3 krát žádná celá 3. Tak kdybychom to násobili, takže 3 krát 3 je 9 a oddělujeme celkový počet míst, to znamená jedno a druhé místo, takže to bude žádná celá 0,9. Museli jsme oddělit dvě místa. Neboli tady jsme přidávali dvakrát tolik nul, a tady bylo jedno místo, oddělujeme dvakrát tolik, takže dvě místa. Tak jdeme rovnou na další. Máme tady 6 setin na druhou, umocním si šestku, 6 na druhou je 36. A tady jsou dvě místa, oddělím 4 místa, to znamená 1, 2, 3, 4, čárka 0. Oddělili jsme 1, 2, 3, 4 místa. Poslední 8 tisíc na druhou, vypočítám si 8 na druhou, což je teda 8 krát 8, 64. Mám tady 3 místa, oddělím 2x tolik, takže 6 míst. 1, 2, 3, 4, 5, 6, čárka a 0. 1, 2, 3, 4, 5, 6 míst. Takže takhle rychle můžeme počítat takové ty jednoduché mocniny, když tam jsou nuly, anebo desetinná místa. Mějte se moc krásně, ať se vám daří a naschranou někdy příště.